V rámci mistrovství České republiky, to, že jsi vyhrála, tak pro tebe znamená i možnost startu na Global Champions Prague Playoffs. Co to pro tebe znamená a jak se těšíš na tyto závody? Pro mě to je jako mimořádná příležitost, protože to je jako super atmosféra v té hale a těším se tam hodně. Ty jsi ve všech těch případech, kdy jsi vybojovala ty mistrovské kovy, nebo cenné kovy, tak jsi startovala s Klisnou Čakos Amke, která je za námi. Plánuješ v pražské O2 aréně startovat právě s ní? Jsi vyhrála účast jedním koněm, a nebo třeba ještě zvažujete účast s nějakým dalším? Amke určitě pojede a jako druhýho koně ještě nevím který, ale ona určitě pojede. A co se týče startu v rámci Global Champions, tak to pro tebe není úplná novinka, ty startuješ na těchto meetincích poměrně pravidelně. Co to pro tebe znamená startovat mezi těmi úplně top světovými jezdci? No zase je to jako mimořádná příležitost. Mezi nima závodit je jako hodně jako dobrá atmosféra, to je. Já těším se na to hodně s nima jezdit jako vedle nich a tak.